Sé que no vendrás, todo lo que fue, el tiempo lo dejó. Dobrý den, ráda bych vám představila paní Ivetu Spálenkovou, koordinátorku jazykových kurzů na České zemědělské univerzitě v Praze. Dobrý den. Dobrý den. Mohla bych vás poprosit, abyste mi řekla, co vás zaujalo na nabídce ISEC? Na této nabídce mě zaujala hlavně možnost využít praktikanty, kteří jsou mimochodem ve věku našich studentů pro výuku konverzační angličtiny během celého semestru a každý den. A z jakých zemí byly doposud stážisté, se kterými jste spolupracovali? Během mého působení na Zemědělské univerzitě byli stážisté z USA, Kanady, Řecka, Rumunska a Irska. A jak dlouho s ISEC spolupracujete? Spolupracujeme asi 6 let. A jak byste zhodnotila doposud spolupráci s ISEC, se stážisty a doporučila byste dále? Spolupráce s ISEC byla výborná, vždycky nám vycházeli vstříc, co se týče výběru praktikantů, případně pomoci s nimi. Co se týče praktikantů, to jsem byla překvapená jejich profesionálním přístupem a samostatností. ISEC bych dále doporučila v každém případě. Moc vám děkuji. Nashledanou. Sé que no vendrás, todo lo que fue, el tiempo lo dejó.